Krásný dobrý ráno, všechny vás zdravím, máme tady sobotu a čeká nás zase spolu několik minut společného cvičení. Moje jméno je Aneta Daňkovská, spolupracuju s kvantovou terapií a pracuji na pětidenním workshopu, kde pracuji nejenom s technikou čištění jako takovou, ale s prací s tělem. A zároveň pracuju na dětských projektech. Zabývám se prací s dětma na svobodné rovině bytí. A aktuálně pro kvantovku dělám tábor a program na kvantový kemp. Takže kdybyste se se mnou chtěli potkat osobně, zrovna tam je to možné. Tak, všechny postupně moc zdravím. Marťu zdravím, Ivetu zdravím, Hanku Pospíšilovou, ahoj. Zdravím, zdravím. Tak, zajímá mě samozřejmě, jak se sprchujete. Je to zajímavá rutina, si myslím, která zároveň nastartuje den a zároveň se na ní můžete těšit, že vás může vytáhnout z postele. Jak už jsem tady jednou říkala, přináší to endorfíny, nejenom ty další účinky jako aktivace a tak, ale stejně jako třeba běhání nebo jakýkoliv sport, tak vlastně to nabuzování přináší endorfíny. Mozek při nabuzování vyplavuje tenhle ten hormon, nebo tyhle ty nejvíc těch hormonů, hormony štěstí, který pozitivně působí na naše pocity. Zdravím do Španělska, mám na sobě tričko z Barcelony, takže se to dneska hodí. Ahoj. Tak, takže tolik tý sprše, já ji budu opakovat každý ráno, toho se nezbavíte. Takže i kdyby tady třeba bylo moje poslední moje vysílání, tak o té sprše budu mluvit a věřím, že aspoň jeden člověk a vyzkouší sprchu po ránu, studenou sprchu, nebo vlažnou. Tak zajímá mě, jakým způsobem jste si poradili se včerejší challenge. Ta challenge, myslím, že byla jednoduchá možná na sepsání, možná nebyla. Klidně napište, nemusíte mi psát konkrétně ty vaše. Ahoj Marcel, ahoj Karinko, zdravím. Nevím, jestli jste si to napsali, nebo jestli jste si to jenom řekli, ale přijde mně důležitý věnovat pozornost těm pěkným věcem na nás a tu pozornost vyživovat. Nejenom si to jednou říct, že to takhle je, ale soustředívat se na to průběžně. Takže to jsem chtěla říct a budu moc ráda za sdílení, jestli to pro vás bylo těžký takovýhle úkol, napsat tři pěkné věci na fyzické rovině, které na sobě máte rádi, a tři věci na té psychické rovině, anebo jestli to bylo spíš těžké. Zajímá mě to. A klidně si to navzájem i sdílejte tady pro vás, pro všechny, nejenom pro mě. A dneska mám samozřejmě další challenge, jako každý den. A ta challenge tkví v tom, napište si tři věci, které na sobě nemáte rádi, nebo vám na vás vaděj, nebo je přímo nesnášíte, nebo prostě jsou vám nějakým způsobem nepříjemný. Tři věci spojené s váma. A až si je napíšete, tak si najdete klidný místo a na tom místě prodýcháte, soustředíte se tady na ty tři věci a odpustíte si je. To znamená, přijmete je a dáte jim lásku, svoji vlastní. Jo? Takže to je takový úkol na to najít si fakt nějaký klid sám pro sebe a věřím, že to může mít hodně zajímavý procesy pro vás a věřím, že se toho chopíte a že se vám to podaří. Kdybyste narazili na nějaký témata, které jsou pro vás hodně těžký a nepříjemný, a myslíte si, že si s tím nevíte rady, tak existují právě ty techniky čištění, které vám v tom můžou pomoct.
Ale první, co vám dávám jako radu, jak s tím naložit, je dýchat, uvolňovat a přijmout, dávat lásku tomu konkrétnímu tématu. Dávat mu pozornost a uvolňovat se v tom. Tak. Takže to je dnešní docela výživný úkol. Takže se těším taky na reakce. A to je povídání všechno a pojďme rovnou na aktivaci. Nestrácíme tolik času, takže pojďme si zahřát ruce. Tak. A těma prohřátýma rukama, mám ještě studený konečky prstů, těma prohřátýma rukama budeme mačkat od hlavy přes uši, přes krk, přes obličej. Takový jako mačkání, jako když třeba hnětete těsto. Třeba těsto na mazance. Takže je to poměrně výrazný tlak a takový jako propracovávací. Jako když to tělo chce, tělo, těsto chceme propracovat. Samozřejmě na té hlavě není úplně tak za co vzít, ale jako kdyby jsme těma prstama chtěli za něco vzít. A stejně na tvářích, na obličeji tam už za něco vzít lze, takže na krku taky, trapéz, šíji, pořádně prohnětat jako těsto. Neodbívejte to, dejte to maximální pozornost, dýchejte. To samý vlastně potom jednou rukou dopřeju druhé ruce. Jo, je to takový pohyb, může být i krouživý. A takhle promačkávám celou ruku. A prsty. A druhou ruku. Věnujte pozornost tomu místu, které zrovna masírujete. Každý prst zvlášť. Tady na dlani ty faldíky, co tam jsou, tak taky pořádně prohněteme. Tak, ještě můžeme protřít obličej a projdeme ještě takhle tělo celý ze předu a ze zadu, ale už nemusíte tak důkladně. Důkladně můžete tady na zádech, na bedrech, kde to míváme často zatuhlý. Stehna. Tam už je té hmoty hodně, takže tam můžete různě převalovat. Jedno stehno, druhé stehno. Lítka.
achilovku promasírujeme taky intenzivně. Patu a chodidlo. Chodidlu se pověnujeme výrazně dneska. Od malíčku přes všechny prsty až k palci. A můžete vnímat, že vlastně neaktivujete jenom ty konkrétní místa, kterým se teď věnujete, ale aktivujete vlastně pořád všechny body na rukách, protože promačkáváte těma rukama a na rukách máme taky zakončení všech našich orgánů, který zajišťují funkci našeho těla. Pak si vezměte takhle palce a palcema projete celý chodidlo od těch horních polštářků až k patě. Jo? Takovým krouživým, mačkavým pohybem. Ještě můžete vzít chodidlo a jakoby ho na jednu stranu vyždímat a na druhou stranu vyždímat. A ještě vemte prsty a projeďte prstama mezi prstama nohy. Takhle se vlastně chyťte mezi prstama nohy. Se tam takhle krásně provlíkly ty prsty do těch mezírek. Krásně promasírujete ty prostory mezi prsty, což je prostor pro lymfatický systém, jak na rukách, tak na nohách. Tak. A povolím a druhou nohu, takže ještě lítko. Prohněteme. Achilovku. A celé chodidlo. Prvně začneme u prstů. Palce, ukazováčky, prostředníčky, prsteníčky, maličky. Krásně jim tam dejte pozornost, ať se prokrví, ať se dostane tady do těch periferních částí dostatek prokrvení. A potom zase tímhle krouživým pohybem od těch polštářků pod prsty až k patě. Krásně prokroužit. Pak vyždímáme nohu na jednu stranu, na druhou stranu. Zkusíme prsty hezky proplíst s naší rukou. A povolíme. Tak. Tak jsme krásně prohnětli celé tělo. A dáme si ještě hadrovou panenku jako poslední dva dny. Takže se postavíme úplně rovně, uvolněně, s nádechem jdeme na špičky a s výdechem a opravdu nechte úplně třást ramena, aby se uvolnily ty svaly, aby tím vlastně jakoby trhnutím ten sval měl možnost úplně se dostat do jiný pozice, než běžně bývá. Tak s nádechem nahoru, na špičky.
A naposled. Tak, tady u toho cvičení je dobrý opravdu se úplně uvolnit, i když si člověk připadá u toho divně, trapně nebo nezvykle, to je jedno. Představte si, že jste úplně malinký děti, kterým je právě tohle úplně ještě volný a vydávají zvuky a dělají takové pohyby, které prostě se jim zrovna chtějí a poslouchají svoje tělo víc než svoje nějaké pocity strachu ze soudu, z okolí. Takže v tomhle tom je skvělý malinký děti následovat. Tak jsme zaktivovaný a pojďme si dát dechové cvičení. Sklidníme se, zavřeme si oči. A dáme si cvičení, které rozšiřuje kapacitu plic, rozšiřuje kapacitu svalů dechových mezižeberních a půjdeme s nádechem na 15 dob, zádrž dechu na 5 dob a výdech 15 dob. Jo? Takže pojďme na to. Hluboký nádech na 15 dob. Začínáme teď, každý si počítá sám. Pak volně dýchej a dejme si to ještě jednou, tentokrát zádrž dechu i po výdechu. Zase si každý počítá sám, každý to máme jinak dlouhý možná, ale počítejme si zhruba jednu vteřinu, jednu dobu. Mě tady trochu tikají hodiny, takže si to počítám jedno tiknutí, jedna doba. Znova začínáme hluboký nádech na 15 stop. A zase volně dýchejte. Pojďme si dát prudké vydechování nosem. Kdo potřebujete, vysmrkejte se. Tak, rovná záda tak, jak to jde. Jdeme hluboký nádech a 30 až 60, každý podle sebe, prudkých výdechů nosem, který jsou způsobeny tím, že za prvý vydechuju tím nosem, zatahuju břišní svaly dovnitř a tím vlastně posouvám bránicí směrem nahoru plíce, takže vlastně stlačuju ještě ze spodu. Takže jdeme na to, hluboký nádech.
pak volně dýcháme, necháme na sebe chvíli cvičení působit. A jdeme ještě jednou, takže pojďme hluboký nádech. Zase chvilku nechám působit. Tak a teďka je tak energie krásně rozprouděná, krásně rozpumpovaná po celém těle. A použijeme nády Shodhanu, cvičení, kde se střídají nosní dírky v nádechu a výdechu. Nebo spíš ve výdechu a nádechu v tomto pořadí, který vlastně uhlazují tuhletu napumpovanou energii. Že pravou rukou na střed čela ukazováček a prstenček přijde na levou nosní dírku, palec na pravou. Začínáme nádech pravou dírkou, výdech levou, nádech levou, výdech pravou. A takhle pořád dokola výdech a nádech každou dírkou v tomto pořadí. Pokračujte v dechovém cvičení, já k tomu zase povím účinky. Toto cvičení propojuje pravou a levou mozkovou hemisféru, dostává je do rovnováhy, podporuje imunitu horních a dolních cest dýchacích, pročišťuje energetické dráhy v těle, kultivuje naši energii. Pomalu dokončíme tak, abychom nakonec vydechli pravou nosní dírkou a pak už dýcháme normálně. Tak jsme se krásně rozdýchali. Tenhle ten dech budeme využívat dál, myslím tím hluboký nádech a hluboký výdech. Protože při každém cvičení jogovým, ono při každém cvičení se to hodí, ale při józe je to vyloženě součást toho cvičení, že opravdu ten dech používáme v souladu s tím pohybem. A
Ještě jedno pravidlo, které jsem tady možná ještě nezmínila, při tom dechu je dobré, když se na něj už soustředíte, tak ho využívejte tak, že nadechujete stejnou dobu a vydechujete stejnou dobu. Stejně tak, jak při tom cvičení, kdy navyšujeme kapacitu plic, tak v podstatě ideálně i přes den se hodí nadechovat a vydechovat zhruba nebo ideálně úplně stejnou dobu. Protože tím vlastně vzniká ta rovnováha. Rovnováha příjmu a rovnováha výdeje. A jakmile je rovnováha příjmu a výdeje, tak vlastně to nabuzuje rovnováhu celkově v tom systému, který se nadechuje a vydechuje. A tím pádem to přináší rovnováhu i pro náš mozek, pro naše emoce, pro celkový systém. To je propojený všechno se vším. Takže obyčejný jednoduchý dech, když použiješ tak, že nadechuješ a vydechuješ stejně dlouhou dobu, tak má takovýhle mocný účinek. Takže pojďme využívat. Tak jdeme cvičit. Čeká nás dneska zase 6 asan, 6 jogových cviků a zítra zase nás čekají nové cviky. Teďka si dáme zajíce. Zajíc podporuje prokrvení mozku, podporuje prokrvení celkově obličejový, pokožky a očí. Zajíc podporuje pocit bezpečí a zároveň uvolňuje úplně ideálně celou páteř od kostrče až k atlasu, až k tomu poslednímu obratli, který nese hlavu. Takže úplně ideálně uvolňuje záda, takže pokud potřebujete uvolnit záda, kdy třeba bolí, tak tahle pozice je opravdu hodně užitečná a podporuje to taky trávení. Nejenom peristaltiku střev, ale celkově prokrvení orgánů vnitřních. Tak pojďme s nádechem vzhůru a s výdechem zajíc. A s nádechem jdeme vzhůru. Výdech dolů. Chvilku necháme stýct krev zase zpátky z hlavy. Tak. Jdeme na další cvik. Položíme se na bok. Představíme si, jako kdybychom leželi mezi dvěma deskama, to znamená, že jsme hezky rovně. A pokud cítíme, že už máme vyrovnanou pozici, tak si můžeme položit ruku na boky. Můžeme si na chvíli zavřít oči a vnímat ten balanc. Ten cvik podporuje ledviny, jejich zdravou funkci, podporuje balanc fyzický i psychický, podporuje štíhlý pás.
přejdeme dolů. Opřeme si hlavu o ruku a s nádechem jdeme do pokrčení nohy a do propnutí. S výdechem zpátky. Ještě dvakrát. A po třetí. A převalíme se na druhý bok. Teď provedeme na druhou stranu. Takže kromě se opřeme o ruku. Ruka by měla být ideálně kolmo podložce. Samozřejmě se můžeme pořád přidržovat, to záleží na tom, co je pro nás optimální. A když už si najdeme svůj balanc, tak si můžeme zavřít oči, ten balanc pocítit. To cvičení podporuje i koncentraci sám na sebe. Tak, přejdeme níž. A jdeme s nádechem do pokrčení a propnutí. S výdechem zpátky. A naposled. Tak. A dokončíme. A převalíme se na břicho. Je to ideální série cviků, kdy se člověk pořád jenom převaluje. Takže se můžete zasmát tomu, že to vlastně není zas tak náročné cvičení. Tady se opřeme o předloktí, levá ruka chytne pravý loket a obráceně. A budeme přecházet, kolena jsou od sebe mírně, najme si sebou mezeru. A budeme přecházet do zvedání pánve. A pánev by měla být zhruba ve stejné rovině jako hlava, takže se utvoří takový rovný stoleček. Hlava je při začátku cvičení svěšena. S nádechem vzhůru a s výdechem dolů. Ještě třikrát. Posilujeme zádové svaly, břišní svaly. Mimochodem posilujeme i psoas, což je vlastně ten sval, co podporuje dobrou funkci našich emocí. Posilujeme paže a aktivujeme celé tělo. Tak, docvičíme. Přejdeme pomaličku do stoje, nespěchejte u toho zvedání, převalte se do stoje. Tak.
pak dáme si širší stoj rozkročný a půjdeme s nataženými pažema, pomalu s nádechem vzhůru a nad hlavou skřížíme. Vy mě úplně celou nevidíte, ale takhle ukážu, takhle skřížíme paže. A s výdechem zpátky. Povole. Propnuté paže v loktech. Odtahujeme paže od ramen. A nad hlavou skřížíme. Vždycky křížíme střídavě. Jednou je vepředu pravá paže, po druhé zase levá. Aktivační cvičení rozpluduje krev po těle, posiluje paže, ramena, mezilopatkové svaly, držení těla je proti kulatým zádům. Toto cvičení podporuje soustředění a vnitřní rovnováhu. A naposledy povolíme. Krásně jsme si prohýbali ramena teďka a zpevnili záda, což se nám teď bude hodit na to aktivační cvičení, které je zase propojené s prudkým výdechem nosem. Budeme vydechovat 10krát a abyste mě trochu viděli lépe, tak přeci jenom trochu pohnu kamerou. Vemte si kapesník, kdo potřebujete ještě uvolnit nos. Široký stoj rozkročný, s nádechem volně, volná zápěstí, jdeme vzhůru, prudkým výdechem nosem dolů, s nádechem do rovných zad a 10krát prudký výdech nosem teď. Potom uvolním, s nádechem jdu zase volně vzhůru a s výdechem dolů. Dáme si to ještě jednou. Takže jdeme volně vzhůru, výdech nosem dolů, nádech do rovných zad. A 10krát prudce, výdech dolů, nádech nahoru. A povolím. Tak, trošku si zúžíme stoj rozkročný, dáme si ještě lukostřelce. Ten stoj je přeci jenom trochu širší než ramena, nebo aspoň široký jako ramena. A tu energii, co jsme teď napumpovali, zacílíme na nějaký cíl. Takže si představte, co byste dneska chtěli zvládnout, nebo jaké máte životní aktuální téma, na jaké se chcete zaměřit. A zacílte. Jednou nohou vykročím, můžeme pravou všichni, vykročím do strany, pravou paží namířím, palcem si ukážu a ještě pořád s nádechem natáhnu luk a s výdechem povolím. A na druhou stranu vykročím, namířím,
natáhnu a vystřelím. A vrátím zpátky. Pokračujeme. A ještě naposledy. Ještě si dáme jednou katu pranám. Začínáme v sedě na patách, nádech vzhůru, výdech zajíc, zádrž dechu pídělka, nádech kobra, výdech hora, nádech sportovec a vítěz, výdech předklon, nádech vzhůru, výdech předklon, nádech sportovec a vítěz, výdech hora, nádech kobra, zádrž dechu pídělka, výdech zajíc, nádech vzhůru a výdech na střed. Klidně se ještě posaďte v pozici. Nechte na sebe působit účinky cvičení. A pojďme si dát ještě vibrační cvičení. Tam všude, kde teďka jsme, někdo je v České republice, někdo je na Slovensku, někdo je v Německu, někdo je ve Španělsku, někdo je v Turecku. Máme tady vždycky takovou krásnou sešlost z různých zemí světových. Takže si pojďme představit, že jsme takhle rozesetí po té planetě, nehledě na to, že třeba v Indii jsou místa, kde lidé pořád vlastně sedí v lotosovém sedu a dělají různá vibrační cvičení, tak se k ním vlastně můžeme teďka na moment připojit a společně zarezonovat dohromady my jako bytosti, dohromady s naší planetou Zemí, jakožto taky bytosti. A dáme si znovu to U, O, A, E, I. Jenom pro shrnutí, U je spodní energetický centrum, vlastně celá pánev, O je břicho, A je hruď, srdeční centrum, E je tohleto krční centrum a I je hlava, korunní čakra a propojení na vesmír nebo na prostor. A dáme si to nádech uai, výdech iau, nádech uai a výdech iau. Takhle postupně za sebou. Takže čtyři nádechy budou. Hluboký nádech.
Děkuji za tohleto společné poslední propojení. Přeju vám krásnou sobotu. Jsem zvědavá na challenge, kterou dneska máme, jak si s ní kdo poradíme. A zítra zase v 9 ráno, i když bude neděle a Velikonoce, tak se tady sejdeme. A dneska večer bude zase meditace v 9 hodin, kdo budete chtít. Tak přeju krásný den ještě jednou. Namaste, všechny moc zdravím, mějte se krásně.